náš účastník fantastických závodů v Macau, Northwestu. Prostě kariéra jako řemen, ale teď už je proveden ostrý start a je odstartováno 600 do toho jdou. Mara tam trošičku zaostal na startu, až třetí těsně za zády Davida Hanzaríka a zatím na prvním místě Peťa Najman. Petr Najman se svým triumfem hned bere za ten další konec té pilky a snaží se poodjet všem svým soupeřům. Samozřejmě tlačí na to hned. Peťa Najman, Marek Červený hned stáhl trochu tu ztrátu. A David Hanzarík a za jeho zády už je Karel Čupa Brandner. Ten má na své R6 startovní číslo 7. Vepředu je také s 91 Lukáš Václavovič. Z TT Racingu, to je pro mě docela překvapivé. Gratuluje Marek Červený, už teď je na zádech Petra Najmana. Petr Najman odolává jeho útokům a teď už člen formace VRP se snaží dostat se na kobylku výborně jedoucímu jezdci z Libereckého kraje. Samozřejmě Petr Najman teď několik metrů podjel i Karel Čupa Brandner svému pronásledovateli. Také skvělé závody. Teď tady kolem na 60. Na tom pátém místě. To vidíme se startovním číslem 46. Který se dostal téměř mimo dráhu.
pořádku, ano. Pokračujeme v závodě, pokračujeme v rozparáněné jízdě. No, krásné závody. Miloško, to bylo slovo par excellence, co?
To ano. Ale Marek Červený má svoje skúsenosti tu na námetisku. Pred 25 rokmi to začínal. Takže určite som...